Dámy a pánové, ještě jednou děkuji, že vás počasí neodradilo a přišli jste nás podpořit. A nyní bych poprosila starostku Jankova, paní Jonštovou, o úvodní slovo. Vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, dovolte mi, abych vás přivítala na dnešním vzpomínkovém setkání konaném k příležitosti výročí 374 let od uplynutí bitvy u Jankova 6. března 1645 skončila kapitulací po úplné porážce císařské armády švédským vojskem dlouhá a krvavá bitva. My v naší zemi žijeme v míru a v klidu. Važme si toho a občas naspomínejme na padlé vojáky ve všech válkách, které naši zemi postihly. Já bych chtěla za pořádající skupiny a za všechny členy skupiny historické Lošenů a vojenské historie, kteří nám přijeli na tuto akci, poděkovat paní starostce, panu starostovi, panu faráři, protože bez podpory obcí by se nic takového dělat nedalo a vůbec by to nešlo, a zároveň bych chtěla předat malé dárky a vzpomínku na dnešní den. Byla jednou z nejkrvavějších bitev 30leté války. Během střetu švédských a císařských vojsk došlo k vypálení všech okolních vesnic, jen Jankov vypálen nebyl. Bitva znamenala zásadní zlom v průběhu 30leté války. Císařská armáda byla rozprášena a vrchní velitel Melchior Hatzfeld, hrabě z Gleichenu, zajat. Švédský velitel Lennart Torstensson pak táhl se svou armádou na Vídeň, ale zatím nepředbíhejme. V bitvě na švédské straně bylo 6 000 pěších vojáků, 9 000 jízdních, 4 děla 24 liberní, 14 děl 12 liberních a 42 děl 3 liberních. Naproti nim na straně císařské stálo 5 000 pěších, 10 000 jízdních vojáků, 4 děla 12 liberní, 2 děla 6 liberní a 20 děl 3 liberních. Císařská armáda se formuje, děla se přesouvají z pozice, kde mířili k Jankovu. Císařská armáda se vysunula dopředu proti Švédům a střílejí na ně z děl a z mušket. Stejně tak švédská armáda palbu opětuje. Yeah.
státu. Švédská jízda vyběhla a rozprášila jednotku mušketýrů. Nyní se švédská armáda vydala do protiútoku a zamířila k řadám císařských vojsk, kde došlo k dalšímu střetu. Útoky mušketýrů a pikenýrů jsou podporovány dělostřelectvem z obou stran. Jak můžete vidět, děla v této době už byly pohyblivá a pohybovaly se na bojišti stejně jako pěchota. Při přímém střetu mušketýrů už docházelo na boj muže proti muži, protože mušketa už v tuto chvíli nebyla k potřebě. Císařští prchají. Maršál Hatzfeld prchl v doprovodu jenom jednoho vojáka, ale kůň od rána byl tak unaven, že už neudržel tempo. Císařská armáda byla rozprášena. Na její straně padlo 3 500 až 4 000 vojáků. Na straně švédské padlo zhruba kolem 2 500. Nyní Hatzfeld a Torstensson
se setkávají a Hatzfeld kapituluje a na znamení předává svoji zbraň. Švédové Hatzfelda zajali a ze svého zajetí napsal relaci císařu Ferdinandu III., který byl v době bitvy v Praze. Když přišla zpráva o prohře, tak raději utekl do Rakous. Švédové odtud táhli na východ, na Jihlavu a Brno a cíl byla Vídeň. Válka mohla skončit, ale Brno mělo dobrou obranu. Torstenson se zde zasekl na 2 měsíce a mezi tím Ferdinand sehnal vojska. Torstensona z velení odvolali, protože byl nemocen. A vrchní velení vojska dali generálu Wrangelovi. Jankovská bitva probrala evropské diplomaty k ukončení války a po Jankovské bitvě probíhaly 3 roky jednání v Minsnu a Ostambriku a pak byl podepsán Vestfálský mír. Nyní bych chtěla poděkovat všem účinkujícím a hlavně i vám, divákům, že vás počasí neodradilo a dorazili jste se na nás podívat, podpořit i v tomto vlhku.